Zdravím vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a jako obvykle začínáme dneska festivalovým jarmarkem. To znamená, že nějaká další speciální nabídka na nějaký další prémiový tank, pravděpodobně na nějaký osmičkový prémiový tank, který budeme moct díky tomu koupit i za zlaťáky. Ještě než se podíváme na dnešní speciální tank, který tam je, teda doufám, že nějaký opravdu velmi speciální tank, tak bych chtěl odpovědět na takový váš komentář, který se objevoval u předešlých videí právě z festivalového jarmarku, kde jste mě upozorňovali na to, že i T-92, když byla na prodej, takže i ta T-92 se dá koupit za zlaťáky. Což je vlastně pravda, takže už jsme tady měli tři nabídky, které se dají kdykoliv koupit za zlaťáky, což je teda ještě větší zklamání, než jsem si původně myslel. Já jsem si neuvědomil, že T-92 je možný koupit normálně za zlaťáky a přesto je tady, podívejte se na to, tady dole mezi americkýma lehkýma tankama. No jo no, takže to už bylo VZ-ko, T-92 a STRVčko. No, pojďme se podívat, co nás čeká dneska. Doufejme, že to bude něco opravdu speciálního. Takže otevřeme si tuhle tu tabuli. Festival VRmark už se nám načítá a máme tady M6A2E1. Americký prémiový těžký tank na 8. týru a to velmi speciální prémiový tank. No tak tenhle bych tady opravdu nečekal. Ten bude asi pěkně drahý, že jo? M6 je opravdu šílený pancéřák a je to tak trošku, no, já tomu občas říkám, že je to americká KV-5, protože má taky trošku oslabenou průbojnost a je to taky takový tank, se kterým pokud se neumí, tak je to hodně špatný tank, ale když se s ním dobře naučíte, tak dokáže na bojišti strašně moc, takže je to podobná situace jako u KV-5. Pokud s tím tankem neumíte, je to úplná katastrofa, pokud s ním umíte, hravě strčí do kapsy ostatní osmičkový týry a dokonce zrovna tenhle ten tank dokáže porazit bez problému i IS-3 a podobný tanky, to znamená třeba i nějakého toho Defendera, že jo? Jde totiž o to, že tenhle ten tank má extrémně silný pancéřování, ale na to se za chvilku ještě podíváme. Teď se pojďme podívat, za kolik vlastně tenhle ten tank můžeme dneska koupit. Tohle je pro mě veliký překvapení a je to asi ten nejvzácnější tank, jaký tady zatím byl. Můžeme ho koupit jenom za 7800 zlaťáků? No to je dost dobrá cena. Já si samozřejmě zase za 300 zlaťáků koupím těch 15 misí a místo v garáži, to je jasný. Takže koupit balíček, ano, potvrdit. Už se nám to tady aktualizuje. Výborně, děkujeme za nákup a máme tady M6. Tenhle ten tank je opravdu speciální. A to, že mě se s ním hraje dobře, je asi jasný. Už jenom když se podíváte na dělo, že jo? Dvě hvězdy. To značí, že s tímhletím tankem hraju docela dost a zároveň, že s tím hraju i docela dobře. Tak jo, ale k pancíři tohoto tanku, ono je to vidět asi na první pohled. Pokud si představíte, že tenhle ten tank přijede k IS-3 nebo k Defenderovi, to už je tak nějak na stejno, tak asi už vidíte, kam ta IS-3 nebo Defender můžou střílet, že jo? Tak najedou k sobě, to znamená, že IS-3 nedá dělo až sem dolů na tohle spodní pancéřování, kde by prostřelila, ale dá dělo jenom na tohle horní pancéřování a to samozřejmě neprostřelí. A to pravděpodobně ani Goldem. No a na věž pořádně zamířit taky nemůže. Na věži je sice slabý místo tady nahoře, ale IS-3 tam dělo prostě nedá, když bude stát těsně u té M6. No a to je síla M6. Je to extrémně vysoký tank, ale extrémně pancéřovaný tank. A na korbě vlastně nemá slabý místo. Je to jenom ten spodek, který ale zakryjete tím, když k nepříteli přijedete blízko. Korba možná trošku připomíná korbu, co má levéčko, akorát, že tady ta korba je ještě víc pancéřovaná. A tady těch boků se nemusíte zrovna moc bát. Ale když už mluvíme o té velikosti, tak když se na ten tank podíváme z boku, tak tady máme spousty míst, kam můžeme střílet a je to tady všude papírový. Je to opravdu zvláštní vozidlo tohleto, já jsem o tomhle tanku mluvil už hodněkrát tady na tomhletom YouTube kanále, takže asi víte, jaký je můj názor na tenhle ten tank, jaký jsou výhody toho tanku, jaký jsou nevýhody. Za mě je tenhle ten tank extrémně zábavný díky velkému pancíři a docela dobrému dělu a ještě k tomu omezenému matchmakingu. Jako tohleto maximálně doporučuju. Tady prostě není nad čím přemýšlet, pokud máte rádi těžký tanky, M6A2E1 je tank jako dělaný pro vás, maximálně doporučuju a jednoznačně zatím nejlepší nabídka z festivalového jarmarku. Za mě teda velký palec nahoru. No a s tímhle tankem bychom možná v blízké době mohli zase vyrazit na bojiště, jen tak pro zábavu, protože, no, rád bych si s ním zase zajezdil. A když to budu natáčet, tak to bude ještě zábavnější. Jo, tady máme se pro tu M6, ale nás zajímá ještě festivalový jarmark, kde pak to tu je.
Jo, festivalový, počkat. A jo, vlastně, já jsem nepřijal ještě tu misi. Já každý video upozorňuji na to, abyste si přijímali tu misi a sám si ji teďka nepřijmu, no, tak to se mi teda povedlo. Výborně, mise přijata, menší zásek samozřejmě a teďka pojďme na mise, teďka už tam ten festivalový jarmark určitě bude. Jakou misi tady máme na dnešek? Tak, festivalový jarmark 8. den. Zničit jedno nepřátelské vozidlo a dostaneme za to dva žetony. Můžeme to zase splnit jako obvykle, pouze jednou. Já si myslím, že extrémně jednoduchá mise, kterou splní asi úplně každý, kdo dneska spustí nějakou bitvu, že jo? Takže to bychom měli dnešní nabídku z festivalového jarmarku. Tenhle ten tank, za mě jedinečný. Extrémně zábavný tank. A když byl poprvé v prodeji, tak byl dost drahej, jo? Takže to, že teďka je takhle levnej a ještě ho vylepšili oproti tomu, jak byl dřív, no? Opravdu, tady si myslím, že není nad čím přemýšlet. Jinak ale samozřejmě i teletank má nějaký nevýhody, jo, je to v pohyblivosti, což je tak nějak jasný, tenhle ten tank není zrovna rychlej a je to pancíř z boku a ze zadu, kde to je prostě velká jezdící papírová krabice. Musíte k nepříteli stát opravdu jenom takhle, předním pancířem, vlastně podobně jako s AMX M449. Tady by se nějaký podobnosti v tom určitě našly. Protože že u tohle tanku taky vlastně musíte stát jenom předním pancířem, protože zepředu je to pancéřovaný, ale z boku je to papírový. Tak jo, ale vraťme si tam M6 a z dnešního kratšího videjka to bude pomalu všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že vám přišlo zajímavý, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem, udělá mi to velikou radost. Pokud byste mi chtěli udělat ještě větší radost, tak dejte odběr, ale taky tohleto video můžete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, napište mi váš názor na M6 a jestli si ji budete kupovat, za mě prostě doporučuju, maximálně doporučuju. Všechny vaše komentáře si jako vždycky pročtu, no ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Takže zatím, čau!